Takže čtení čeho dítá srdečně videa. A dneska se nacházíme na zastávce Jinonická z jediného důvodu. A to, že nám teď přijede autobus linky číslo X137. Tak pojďme na to. Takže přijede nám Sorka NB12 Euro 6 s klimaškou číslo 4087. A jo, lidičky, jsem schlapě. A teda dobře. Jo. Tak. Stačí jenom počkat na čas odjezdu a můžeme vyrazit. Takže ještě právě zavíráme dveře, jo, a můžeme vyrazit. Nezapomeňte dát like, odběr, značek od dalšího videa, čus a mějte vás hezky.
Mějte moc hezký den. Čau, čau.